Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dnes si otevřeme asi tři basketbalové boxy s Danielem Duškem. Po krátké době se vracíme opět k basketbalu a otevřeme si pár basketbalových boxů s Danim, který jeden z našich prvních předprodávajících, co se týče hokejových karet na webu, dovezl nějaké karty na přeprodej a zároveň se soustředí také čím dál více na další sporty. Napsal mi, že by se mnou otevřel nějaký basketbal, tak já jsem pořídil jeden blasterbox, který mi vyšel nejlépe v České republice. Shodou okolností Dani vybral ten stejný blasterbox, k tomu přidal Megabox Donors Optic 2020-2021 a jeden balíček Fatpack Illusion. Mrkneme se tedy ještě na ty blasterboxy, jsou to Hoops Premium Stock 2019-2020 a jsou zajímavé tím, že jsou z nováčkovské sezóny Ziona Williamsona a hlavně Jamoranta. Je tam třeba ještě RJ Barrett a další borci. Jsou to kdyby lesklé hoopsky, a vlastně takový, kdyby hoopsky jsou takové bílé papírové karty a Premium Stock jsou, jak kdybyste udělali z nich OPG Platinum. Takže jsou lesklé, jsou tam silver paralelky a Blaster obsahuje 8 balíčků po 4 kartách. Měly by tam být 2 inserty, 2 silver paralelky, 2 mojo paralelky a další 2 prism varianty. Jsou tam speciální red prism přímo na ty blástry. Budeme se snažit chytit nějaké lepší jméno a hlavně nováčky. A z nových Donruss Optic tam je 10 balíčků v Megaboxu. To Hyper Prism varianta ještě existuje, Purple Shock myslím. A je tam 10 balíčků po 4 kartách a v každém z balíčku je tady ta růžová Hyper Pink Prism paralelka a navíc je to nováčkovský ruch Anthonyho Edwardsa a Lamela Bola, co jsou ty nejzajímavější jména, ale třeba taky Tyrese Halliburton a další a může se ukázat v budoucnu jako velice zajímavé karty. Takže budeme se snažit hlavně ta super jména a Dani sem přijde ještě tak asi za měsíc, budeme probírat další možnosti spolupráce s tím, že Dani řídí web Stanley Cup Tip, kde můžete vlastně tipovat každý rok na zápasy NHL a soutěží to různé ceny. Já tu mám jednu z nich z roku ze sezony 1920. Je to trofej pro vítěz základní části, takže když jsem našel nějaký čas tipovat, tak jsem vyhrál základní čas aspoň. A samozřejmě soutěžíte ceny v podobě okejových boxů a balíčků. A Dani plánuje to rozšířit i právě na další sporty. Na to se podíváme v rozhovoru někdy příště, až Dani dorazí. Teď se jdem mrknout na ty boxy. Tak jdem na to. Vítám tady jdem na to. Daniela Duška, který tu nám přivezl. Boxy. Ahoj, ahoj. Jeden blaster je můj a jeden je a zbytek je Daniho. Takže v jakém pořadí to otevřeme? To jedno, nechám to na tobě, něco vyber. Tak ty blastery necháme nakonec. Dobře. A otevři si ten balíček. Asi balíček. A pak se vrátím na ty optiky. Tak. Zvědavě, co tady ulovíme. Tak, Junte Mari. Kevin Hurter. Ben Simmons, Thaddeus Young, Living Legend a máme tu John Stockton za Utah Jets. To budou vlastně ty orange paralelky, ty inzerty mají taky varianty a je to podle, bez limitu toho, v čem je to, takže ve setpacku jsou oranžový, myslím, že v blasterech jsou zelený a podobně. JJ Redick, Kyle Lowry, Brandon Ingram, Kyrie Irving RCčko. A první RCčko a máme tu KZ Okpala z Miami. Nemám rád tohleto jejich obracení karet. Bol Bol. Další ruky, Denver Nuggets. A poslední je Quinary Weatherspoon. Poslední ruky.
žádný si z lepších men. Je fajn, že tam jsou tři ty nováčci na ten Fatpack. Tohle je taky ještě paralelka, ne? No, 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 Orange. To je ještě dobrý, vlastně v tom blástru, co jsem otvíral, tak byly Emerald a to na tom světle vůbec nešlo poznat, bylo trošičku zelený, to nebylo takhle barevný. Tak, dáme teda ty optiky, to tady. Jak už známe vlastně megaboxy, tak je velká akorát krabička. To je trochu s mláčkou, s dončičem, ale s balíčkem by nic být nemělo. Doufejme, že ne. Tak se k ním dostaneme. Takhle vypadný. Můžeme se pokusit opatrně vyndat. Ještě jeden. No, tam je vlastně 10 balíčků po 4 kartách. Tak asi jdem na to, co? Který chceš? Jdem na to. Něco sem dej. 2, 3, 4, 5. Posuneme ty Illusions. Tak, krásné řadovky. Alex Caruso z Lakers ještě, Kyrie Irving v Brooklynu. A první insert je Jamal Murray Express Lane. Takové inserty. A první exkluzivní pralka je Landry Shamet. Dobrou klínu. Tak, řadovka Rudy Gobert. Zach Collins. A tady je Janise. T-. A nevím, jestli to není ještě bez ta limitu. Holo varianta. Mně to přijde. Je to možný. Je jako refraktor varianta. Aha. Myslím, že když tam má Prism napsáno, tak to je dobrá trefa. A PJ Tucker na Pink Parolce. Nejen. Tak. DeAndre Hunter. Kobe White. Hezky. Oh, Kevin Durant. Kevin Durant. Winner Stays. A taky to je ta holo varianta. Silver. Ano, tady dole napsáno Prism, rovnou jsem odkryl, myslím si, že dost pěkný hit. Tyrese Haliburton, Rated Rookie Pink, takže paralelka rokička, myslím si, že... Velice dobrý jméno. Super trefa. Tak. Montrezl Harrell. Rated Rookie, co pak tady máme? Ano, hezky. Anthony Edwards. Jednička draftu. Slomeno asi nejzajímavější jméno. Na nováčkovské. Určitě. Winner Stays. Kauri Leonard. To je základní. A... Kevin Hurton. No, to je super. Holo, paralelky dvou supermen. Edwards a Herbert na paralelce. Moc pěkný. Buddy Hield. Isaiah Stewart, Rated Rookie. A Kawhi Leonard na insertu Air Defense. Zajímavý. Hezká karta. A pink paralelka je DeMar DeRozan. DeMar. Myslím, trošku lepší jméno. Tak, Lou Williams, Clippers. Draymond Green. Tak, Rated Rookie, a kdo pak tam bude? Devin Vessel. A Pink Parallel, Rated Rookie opět, Kenyon Martin Jr. Syn slavného otce, ale taky hraje dobře Kenyon Martin, takže dvě
ruky paralelky, je super. Spencer Dinwiddie, James Harden, je Brooklyn Nets balíček teda. A Kyrie Inger k krásném inzertu My House. Pěkný a další nováčkovská paralelka, která je tam hodně. A teď je to Zík náží. Tady když byl asi nejzajímavější ze toho. A člověk nikdy neví, přesně tak. Kvůli tomu se to otvírá. Co kdyby, že? Co kdyby? Tak, LaMarcus Aldridge. Rated rookie, opět tu máme jednu. Cassius Stanley. A tady. Indianu, další, James Harnett, T-minus, druhá karta. A pink paralelka, Mitchell Porter Jr. James Harden. Jo, to je vlastně základní a tady vidět, že je holo, ono vlastně tady napsáno prism na hře. Lauri Markkanen, RJ Hampton, to není úplně špatný nováček, ale je to druhý. A tady máme otočeného LeBron James. Je tam napsáno Prism. A je to purple varianta, podle těch pruhů, že jsou fialový, pro Lakers úplně ideální barvy, takže tohle je purple varianta. Tak to je dobrý hit. To je moc pěkný. Takže Giannis na silveru, Durant na silveru a na purple LeBron. A ještě JJ Redick, která na té. Tak, a poslední mám takové tušení, balíček. Tak, co pak tam najdeme? Tak se nechce ven. Tam taky vidím něco hezkýho. Konečně něco bostonského. Marcus Smart. další, přečilo. Peyton Pritchard na rated rookie, to není taky vůbec špatná karta. Donovan Mitchell. To bude taky to purple. Yeah, purple. My House. To vypadá hezky, ne? Hezky, moc hezky, moc hezký inzerty. A to jsme tady někde měli tady. A Devante Murray. Pink. Já myslím, že nádhera. Za mě obrovská spokojenost. To je... Jako tam těch hitů bylo vícero. Určitě tady s Halbertem jako... Ano. LeBron Purple Prism. Giannis Holo Prism. To stejný. A Kevin Durant Holo Prism. Ty lepších jmen moc jako nenajdete. A celé to ještě... Tady ještě Silver Paralelka a Anthony Edwards na Rated Rocky. To uzavírá, myslím si, že za ty peníze hodně, hodně muziky teda. Hodně, opravdu hodně muziky. Můžu jenom doporučit. Jak se cenově vlastně pohybuje ten Megabox? Já si myslím, že byl něco okolo... Ježišmarja, no už to je měsíc, co jsem to kupoval. Musel bych se podívat. Ale já si myslím, že kolem 2000 to bylo. To si myslím, jo. Což si myslím, že za 2000 takovýhle karty je opravdu paráda. Protříníme a dáme si teda blástry. Dáme si blástry. Budeme otvírat souběžně každý svůj a porovnáme. Dobře, tak ten je tvůj teda. Můžeme porovnat. A většinou já mám štěstí v lásce samozřejmě doma. To já mám taky. To, zase nemůžeš to říkat takhle moc, aby to neviděla manželka video, aby potom neřekla, že já mám štěstí ve hře nebo na kartičkách. To bych dostal doma hnedka. Další box. Takže když máme oba dva štěstí v lásce, to vypadá, že tady v tom asi nic nebude. To můžete vyprávět. Tak já začnu. Co to tady? To já bych snad neukradl asi. Jo, tak. Jsou ty security nálepky. Nějakou paralelku si udělal. Tak teď máme bleskové karty. Hledáme Jean Moranta hlavně. Hlavně Moranta, ano. Tyler Johnson.
Kyle Guy, první RCčko a Silver, mých oblíbených Knicks, ale hráči moc nemusím, že Frank Ntilikina. Některý ty jména opravdu, kdybych se někdo splet, tak prosím vás mě nekamenujte, protože některý ty jména afrického původu, to je opravdu těžké vyslovit. Správně hlavně, správně. Takže Justice Winslow, Steven Adams, tady už něco odkrývám, co ani neodkrývat nechci zatím. Nasir Little, první ruky, to je Portland. A we got next, Darius Bazley. To je nováčkovský insert, no, jsou pěkný. Tak, Antonio Davise, Josh Okojio, Anthony Simmons, poslední karta, to vypadá na nějakou paralelku, tuším scope nebo nějaká taková, je to zajímavý efekt a je to Derek Favors, ještě v dresu Pelicans. Já jsem zatím nevychytal lepší jména na těch paralelkách. Don Maker, Rudy Gobert, Tribute, Julius Irving, Dr. J na legendární kartě. Hezky, hezky. A co pak je tady? Danny Green, Premium Stock, to asi ne, to ne, to je základní. To bude silver. To je silver? Jo, já to tady vidím. Jo, Prism, no vidíš to. On z toho světla tady je špatně tady vidět, ano, přesně tak. Nikola Jokic, Harry Jones třetí, Carson Edwards Rokičko, no a tohle je Mojo Prism, Jusuf Nurkic. Je to z každého balíčku parálku a... On se zatím schovávají teda, ale on tady zase insert, což taky není k zahození, že? Tak, Taurian Prince. Ježiš, už to padá, už to lítá. Joel Embiid. Dean Wade. A tady máme něco. To je ta červená Blaster exkluzivní. Merlin Snow. Mně to nic neříká, tobě jo? Jo, hraje za Max Nerlens, no, no. Dobrý podkošový takový dělník. Tak. Alex Caruso, Dennis Smith Jr., John Stockton na tribut jako legendární rozhrák a on taky čekal Oklahoma City Thunder. To bude nějaký under. Jo, je to Steven Adams. To mám rád. Aspoň, že tak. Steven Evans, NBA City insert. Myslím si, že to bude ta added paralelka toho insertu. Mm-hmm. Victor Olapido. Harry Bledsoe. Seku Dumbuya, pokud to říkám správně, a rukíčku. No, to je hezký jméno. A Klay Thompson. To je ten Mojo. Parádní. Paralelka. Tak. Andre Iguodala. Josh Jackson. J.R. Smith. Dobrý záběr. Z bubliny, jestli hrála. Lakers a tady máme Silver a Tribute Rookie Kobe White. To je trošku lepší jméno už. Hlavně to Silver parálka. Pěkná karta, hezká karta. Chicago Bulls. Aspoň nějaká lepší. Tak, Denzel Valentine. Meyers Leonard. Talen Horton Tucker. To je slušný nováček. A Utah Jacks, tady máme Mitchell.
Nevím čo, hezký inzer. Michael Kidd Gilchrist, Ersan Ilyasova, Jordan Poole, rokyčka, taky už trošku lepší jméno. A máme Silver, nebo dokonce Green Rookie, ale toho špatného hráče z Memphisu Grizzlies, to je Brandon Clark. Koda to mě být, já. No jo. A LeBron James. Tuhle jsi přál, ne? Ano, my jsme si tady ukazovali, že bych chtěl vyzbírat staré velky, že tady je dobrý záběr. Brandon Ingram. Tak, jméno se tím daří. Kobe White na rukíčku. A tady je Kent Bazemore. Na silver. Na silver. Tam je velký sem. Poslední můj balíček, Tidius Young. Buddy Hield. Al Holford. A tady máme pěknou Mojo paralelku Tribute Damiena Lillarda. Tak teď už jsem trošku rozjel ty jména aspoň. Hezký Damien. Dwight Powell. Nikola Vučević. Allen Iverson. Vypadá pěkně ta karta. Hezký, to měla být, není to z Prison, není. Ne. Normální. A Markif Morris, ta je tady. Tak a můj poslední bolíček s Morantem. Josh Hanson. Frank Mitiklina. Brandon Clark, takže zase opět rukíčko Memphisu. Ale špatný. A poslední je Zero Gravity. Zero Gravity a je to Prison parálka, takže Silver Joel Embiid. To je hezká. Možná z toho Kobeho a Joela se nechá možná do sbírky Refractor, jak uvidím ještě. Ta Kevin Herton. Herter. No to máš štěstí dneska. Vince Carter. Čím poslední, jo. Taco Fall. Na rukičku. A Fred Van Fleet. Na Mojo. Na Mojo. No. A je to. A je to za náma. Je to za náma. Jo, je to příjemné otvírání. Nekonal se žádný mega hit. Mega hit ne, škoda. Ani Zion, ani Jamoran nebyli, ale já jsem spokojený asi se Silver Tribute, není to třeba přímo ta rookie karta, ale to kdyby rookie insert nebo myslím, že to dobré subset Kobeho Whitea. A tom samým Irving, Iverson, myslím si, že super jména. A asi Damien Lillard na Mojo a ten Zero Gravity Embiida je taky fajn. No. Můj oblíbenec Steven Adams, to mi nevadí, a tady na tomhle měl být Ža a bylo by to ideální. A teď se musím podívat potom na tohle scope, to nebude myslím v každém, myslím, že se tak jmenuje. Klay Thompson. Klay Thompson je fajn, no. Že nevím, jestli porovnat ty boxy nějak, bude to tak srovnatelný. Je to srovnatelný asi, ty tam máš tam, ta Zero Gravity, to se mi hodně líbí tyhle ty inzerty, to je moc hezký. A jinak to je tak nějak... Nováčku tam někde výrazně nějak plus minus autobus. Tak jo, to bylo příjemné. Na své karty hodím aspoň na Facebook, kdybyste měli o cokoliv zájem. Dani si je všechny nechá určitě. Zatím ano, později půjdou taky do nabídky všecko, nebo většina z toho. Takže díky a snad se dočkáme více breaků z dalšího sportu. Dani určitě něco připravuje. Určitě něco přichystám znovu a znovu se uvidíme, nebo lépe začneme, uslyšíme. A možná příště s baseballem. To by bylo fajn. Nebo namíchám baseball, basket. Uvidíme, jak to půjde. Já vám to určitě nazdílím na buď svých sociálních sítích, nebo přímo na Absolut. Takže o to nepřijdejte, takže sledujte mě a Absolut a
třeba se dočkáte další sportu. Já ti děkuju za break, parádní. A díky za pozvání zase někdy. Ahoj. Čau. Tak to byla basketbalová otvíračka. Myslím, že Donruss Optic se povedli náramně. Premium stock Dima je taková klasika, ale bylo to prostě fajn. Ten basket mě vždycky baví otvírat. Dáme si soutěž v rámci našeho YouTube kanálu. Budu rád, když dáte odběr. Pokud nesledujete hokej, tak těch videí z dalších sportů bude, doufám, více a více. A právě tím, aspoň tímto odběrem nás můžete podpořit. My si dáme tu soutěž o hokejový blaster UPG Platinum 2020-2021. A když stačí dneska odpovědět na otázku, jestli tipujete na sportovní zápasy, ať už sázení, nebo právě Dannyho typovačka, nebo různé fantasy soutěže na internetu, napište do komentáře, jestli se něčeho takového účastníte. Já se na vás budu těšit u dalších videí, bude to hlavně Show & Tell, konečně se mrkneme na moji sbírku, pak tady máme další várku karet na přeprodej. Mějte se fajn, ahoj.